Pálkařské pořadí je v softballu pevně dané, je v něm zapsaných 9 hráčů nebo hráček a ti se střídají jeden po druhém, jak na ně přichází řada v průběhu zápasu. Jakmile jednou trenér odevzdá takzvaný line-up, tedy zápasovou soupisku, nemůže se pořadí pálkařů měnit. Pokud tým na pálce pořadí pálkařů splete a jde například pálit 5. pálkař na pozici 3. v line-upu, je to hra proti pravidlům a provinivší se tým je penalizovaný. Střídat se může a v softballu se každý hráč nebo hráčka základní sestavy může po vystřídání jednou vrátit zpět do hry. Ovšem pouze na své původní místo v zápasové soupisce. Specialitou pálkovacích sportů je, že jedna pozice může být půlená. To znamená, že jeden hráč může nastupovat pouze v obraně a jiný na jeho místě pouze v útoku. V softballu se tato pozice nazývá suplující hráč a platí pro ní specifická pravidla.